Tak dobrý den, jmenuji se Roman Majc, jsme tady ve Warhol Centrum. Někdy v květnu jsme tu začali dojíždět s mojím 3letým synem Romanem Majcem. Tak jezdíme tu 2,5 měsíce. Romča udělal bez debaty velký pokrok. Nejzásadnější cítím skok v rovině porozumění. To znamená, že ještě před 5 měsíci jsme možná váhali o tom, zda vůbec nám něco rozumí. A dneska si myslíme, že rozumí 90% toho, co se v rodině řekne, co řekneme mu. V každém případě, když jsme tu přijeli, nemluvil vůbec. Začal používat v praktickém životě slovo ne. To je první takový úspěch. Za mě osobně je strop, co člověk může poskytnout svému dítěti, pokud má nějaký problém a tu pomoc potřebuje. Tady ta intenzivní péče, kterou tady to centrum nabízí. Ve školce, oni v té školce tápou, jak pracovat s dětmi, které mají nějaký problém. Tady to Warhol Centrum, jsem našel, jsem z toho byl úplně nadšen, když jsem to viděl. A nevím o ničem, co by to přibylo, kdybych viděl, že ještě něco víc, tak tam toho kluka budu vozit. Ale nevím o ničem. Jo? Za mě jako Warhol Centrum, jako strop tady musím říct, že ty terapeuty hrozně vysoce hodnotím, protože jsou to lidé, kteří musí mít nějaký dar, aby vůbec tuhle práci mohli dělat. A cítím z těch lidí, že oni prostě dávají tomu mému dítěti kus sebe.